Jaký alkohol přejede během jízdy? Měl jsem vytvět, ale neměl bych už na rychlost. Já se zívám k orientačnímu vyšetření formou odborného měření, zda nejste ovlivněn alkoholem. V pořádku? Jo, alkohol je negativní. Pane řidiči, zeptám se, v minulosti nějaký omamný a psychotropní látky? Měl jste. Jo, zeptám se teď v nějaký třeba poslední měsíc, dva. Jo. Zeptám se, jste ochotný podrobit se orientačnímu testu? Zahodím si, že vám dám peníze. Se živým řízením. Mohl bych vám dát nějaký peníze? Jako za co? Vy nám dáte peníze za to, že... Co, vlastně... Nebudem se vám dál dovolit.